Pan inženýr František Hlaváček, generálním ředitelem společnosti Maniflex. Dobrý den. Dobrý den, buďte srdečně vítán na stánku Maniflex po roce. Pane generální řediteli, vy jste přivezli ze světové výstavy v Miláně světové novinky do České republiky a není jich málo. Které to jsou? Letos byla strašně zajímavá výstava v Miláně a Maniflex tam představil novou kolekci. Je inspirována Amerikou, najdete v ní hodně vysokých madrací a jak je u nás už samozřejmostí, ty madrace mají nejvyšší nezávislý atest v Evropské unii. Jsou to všechno zdravotní produkty první kategorie. Rád vám jednotlivé ukážu. To znamená, že ten světový trend těch zdravých madrací je v naprosto nejvyšší kvalitě díky tomuto certifikátu. Italové nechtěli jít do České republiky, protože říkali, že my si koupíme drahý mobil za 15 tisíc, ale chceme spát na madraci za 3 nebo za 5 tisíc. Svět jde jinou cestou, svět jde tou cestou, že 8 hodin kvalitně regenerujete. Řada výrobců vám bude tvrdit, že jsou nejlepší, ale prokázat se to dá jedině nezávislými atesty. Takže ten svět a světoví výrobci jdou tím, že tou cestou, že ukazují klientům, toto je nejvyšší možný atest v Evropské unii a my to splňujeme. A Maniflex je v čele této cesty. Tak vlastně třetinu našeho života trávíme odpočinkem a to je opravdu velmi důležité. Ano, když chcete kvalitně regenerovat, chcete, aby vám sloužily klouby, aby se vám uvolnila páteř, aby regenerovaly meziobratlové ploténky, tak potřebujete kvalitní madraci. Další novinkou, kterou tady představujete v Praze, je partnerská matrace. Partnerská madrace, takzvaná madrace s duálním komfortem, znamená, že muž a žena nemusí dělat při spánku kompromisy. Žena většinou miluje měkké, komfortní lůžko, muž má radši trochu tuší madraci a pak, když si vybírají společnou madraci, tak dělají kompromis. U nás nemusí, protože když tu madraci rozepnete, tak vevnitř jsou dvě jádra a vy si to jádro nastavíte podle individuálních potřeb. Které další produkty tady představujete? Úplná novinka je Manigel. My jsme vyvinuli Manigel nové generace. Odmítli jsme zapracovat původní gel do madrací, protože on nedýchal, nebyl prodyšný, příliš podchlazoval. My jsme vyvinuli dokonale prodyšnou pěnu, patentovali jsme ji, vlastně všechny naše pěny, které používáme v madracích, je patent naší firmy. A ten Manigel výborně ochlazuje a máte na něm pocit dokonalé svěžesti. Když vstáváte z té madrace, tak jste osvěžen. Nedochází k tomu, že by se organismus podchladil, ale pokud vám je v létě horko, pokud máte výkyvy teploty během spánku, tak vám Manigel velmi pomůže. Pane inženýre, mě zaujalo to perfektní zpracování každého detailu. Tak obal prodává. Ta madrace má v sobě úžasné patentované pěny, ale ten způsob provedení na povrchu, ten by měl klienta uchvátit, měl by ho zaujmout. Takže když se podíváte na detaily provedení toho potahu, tak je to krásná ruční práce. My používáme kombinaci několika materiálů, zapracovali jsme tam dokonce i kůže, používáme patentované látky a ten způsob proševu je vlastně nejvyšší standard, který jsme na madracích schopni udělat. Já bych vás upozornil třeba i na takové detaily, jako je Maniflex logo na úchytkách, Maniflex logo na titulní straně a zkuste si na to lehnout, zkuste si na to šáhnout a uvidíte sám. Ještě bych vás upozornil na jeden zajímavý trend ve vývoji madrací a rád bych vám ho ukázal vedle na druhé straně stánku. Co je zajímavým trendem v madracích je, že člověk by měl nejenom dokonale regenerovat klouby, dokonale regenerovat páteř, ale pokud má v těle jakýkoliv zánět, záněty kloubů, záněty svalů, záněty nervů, tak se používají lékařské byliny, které se dávají do té madrace v procesu pěnění. Máme dva příklady, které dáváme do této madrace z řady Toskána. My spolupracujeme globálně s farmaceutickou firmou, která nám dodává čistý extrakt z aloe vera a my ten extrakt přidáváme v procesu pěnění do pěny a na vrchní vrstvě madrace je čistý extrakt ze
slézu lesního. Obě dvě tyto byliny působí silně antizánětlivě a vy vlastně 8 hodin denně ležíte na madraci, která vás dokonale podepře, ale ještě vám pomáhá léčit zánět v těle. Řekněte mi, vy máte za sebou 50-letou tradici, spoustu světových patentů, jste světová špička. Čím to je, že se stále takto držíte na špici? Srdcaři. Já musím říct, že obrovský respekt mám k rodině, která v Itálii ty madrace vyrábí. Pan Giuliano Mani, který založil tu firmu, byl velký vizionář a jeho 3 synové, kteří teď firmu řídí, pokračují v jeho šlépějích. Vlastní výzkum a vývoj, vlastní patenty, nejvyšší nezávislé atesty a prodloužené záruky, to je naše filozofie, být transparentní dodavatel té nejvyšší kvality. Díky tomu se vaši klienti mohou nejen třeba žít na vysoké noze, ale také spát na vysoké noze. Když se ráno probudíte a dobře se vyspíte, tak ten den přece úplně jinak chutná. Takže my máme rádi, když nám potom ty klienti napíšou, že jsou velmi spokojeni a když vybíráme s nima ten produkt, tak jim říkáme, nikdy to nedělejte podle ceny, my vás nebudeme nutit do tohohle produktu, protože tam je 30% slevy. Vyberte si ten nejlepší produkt a pak každý večer na nás budete vzpomínat a každé ráno nám budete děkovat. Kde získáme bližší informace o společnosti a produktech Maniflex v České republice? Udělali jsme před veletrhem krásné nové stránky www.maniflex.cz. Na těch webových stránkách je taky nový selektor. Ten vám pomůže si vybrat tu správnou madraci, abyste se v té produktové nabídce nestratili. Jinak podniková prodejna je v pražském Karlíně v Šaldově ulici a máme 60 obchodních partnerů po celé České republice, které se snažíme průběžně školit. Tak vám děkuji za rozhovor a přeji, ať se daří. Děkuji vám za návštěvu a budu se těšit za rok zase. Vážení diváci, tak jak by řekli Francouzi, Maniflex se magnifique.